Tak jo, vítejte u Elitu. Co bude teď mým cílem? Já bych si totiž úplně hrozně moc přál, abych si otevřel inženýra jednoho. A až se to načte, doufám, že se to načte, nebude tam nějaká chyba. Tak když se podívám, tak jeden z těch inženýrů, který ho chci, tak vyžaduje, abych... Ještě neodevřený a jmenuje se... Čkat. Jo, tu ty tři prostě. Tak. A on se otevře, až evidentně budu mít 10 restore nebo reactivation missions za sebou. Což je super. A ještě jsem chtěl jednoho a ten po mně chtěl, abych udělal nějakých 10 misí, kde budu krást. Jo. Ale to teď tady vůbec nemůžu najít. Ale 10 restore nebo reactivations myší misí. A možná už jsem to jenom udělal omylem, jak jsem tady neudělal. No to nevadí. Každopádně je dobrý tady ten z ty mise dělat z nějakého důvodu, právě abych to měl. A já vím, že tam někde pak je ten inženýr, který právě využívá toho, že budu dělat ty theft missions. Tak, takže proč to říkám tohle celý? Protože chci dělat nějaký theft missions. Takže se jdu podívat. To není theft mise. Tohle je prostě fetch mise. Tohle už je lepší. Ukrás nějaký plány. Kolik za to mi dá? Ale bych si spíš nějaký materiál, takže tohle ne. Hele, covert sabotáž. To už je lepší, ale to je jenom sabotáž. Co mi za to dá? Surveillance equipment. Dobrý vědět. Jo. Hele, restore. Yes, of course. You need more information. A dáme za to, ale je to ta restore mise, co budu potřebovat. Tak ještě vyzkouším. Tutoho. Shutdown. Jo. Dobrý, takže tady mě nic moc nezaujalo. Podíváme se tady do třeba do tutoho, jak se tomu říká, terminálu. Podíváme se, co tady máme za theft mise. Materiály nás zajímají. Tak. Weapon schematic, NOC data. Threat level 5, to zase jako nebudeme to přehánět. Tohle bych nedělal, že tyhle mise bývají zabagovaný, jak to. Tohle je 4, ale nabízí jenom peníze. No. A pro koho to vlastně je tahle mise? Pro tu moji skvadru. Dobře. Tak to děláme, tuhle mise. A... Poce se s tím tam trošičku pohrajeme. Takže. Doufám, že tady mám loď, že to nevymýšlím všechno tak jako z hlavy. Mám tady svýho infiltrátorka. Tak. Je zbytečný mít teď velkou loď na tyhle mise, protože v půlce z těch settlementů mě ani nepustí přistát, když bych tam letěl s korvetou, že? Takže mám svýho Diamondbacka a ten... On se nezdá, on skáče hodně, on skáče 50, že jo.
pak mám ještě jednoho Diamondbacka, ten skáče 58, ale zase nemá žádnou výbavu, takže jako to už je mi jedno víceméně. Tak. Pustíme to. Jenom se podívat, jak se jmenuje ta věc. Dogokum. Tak si doletíme do Dongkum. Ježiš, budeme ty názvy. No, tak. Takže letíme. Hurá do toho půlého toho. Tak a letíme, kašleme na... Se s tím nemoc jako nepářu, s tím lítáním takhle. 4,5 světelného roku, to je kousek. V rámci elitu teda. Kdybychom tam měli letět normální lodí, tak tam letíme desítky tisíc let. Tak šup šup. Tak. A tady máme letět. High security, no to mě těší vyloženě. Tak. Sarkazmus. Proč mě to těší jako sarkasticky? Protože to bude těžký o to, že jo, víc. Ale ty mise jsou víceméně jako na jedno brdo. Až tam teďkom přistanu. Tak. Mým cílem bude ukrást tu věc, že jo. To je jasný. A já bych tu misi chtěl udělat co nejvíc cover. To znamená, že nespustím žádný alarm a tak dále. No a jaký nejjednodušší řešení na to? Jo. Abych nespustil žádný alarm. No prostě dojdu tam, kde se řeší alarmy. A vypnu alarmy. Easy. Takže, kolik to chce? 4 proube. 1, 2, 3. 4, já myslím, že tuhle ta planeta, kde byla tahle druhá, ne. To se musí podívat jinam člověk, takže... Já to tam takhle jako otočíme. Když už jsem tady, proč si to nenaskenovat, že jo? Tak a tahle chce taky 4. Jo, já ji nemám vybranou, aha, fakt bych si ji musel vybrat. V tom případě na to kašlu. Zas tolik mi to za to nestojí. Tak, geologické věci, tady ten modrý overlay je prostě vyloženě, jo, jakože tam je něco nalezeno. Tak, máme tady dva kruhy, modrý a ten kruh, je to spíš jako kulová plocha. A ten zelený nebo žlutý, nebo co to je za barvu, tenhle ten. A tenhle ten modrý, ten mi říká, že ta plocha, do které vstoupím, tak jsem v tom OC, té výšce. A je to právě jako cesta kolem planety, kde platí určitý pravidla, prostě, že když letím v tom nulovém úhlu, tak letím nejrychlejš a tak. A ta žlutá, ta vnitřní, tak ta je tam, kde mě to hodí do toho cruise režimu, kde vlastně začnu přistávat. Tak, já také vždycky hodím trošičku nad to. Jinak ten nový planetary tak je prostě docela příšerný, jo, v tom Odyssey, ale věřím, že to vylepší. Vypadá to jak Dalmatín, takový trošku nemocnej. A to mám detaily terénu na high, jo, nebo možná na ultra. Prostě z dálky je to hnusný, jo, tamhle ten kráter třeba. Prostě to musí vylepšit, tohle to je fakt otřesný. Ale jako, jo, že pak jak to začne přibližovat, tak už to začne vypadat docela dobře. Jo, ale... Z dálky je to prostě hnus. Tak. Každopádně, jdu tam přistát, normálně úplně tam přistanu, jako kdybych přistával jinde. Tak. Uvidí se.
ta optimalizace doufám časem nastane, no. To je tenhle ten settlement malej. Jo. Takže jdeme zkoumat, co tady je. To je ty geologický. Vysoká teplota, no. Vědom si. 668. No, jsme kousíček od té hvězdy, že? Tak. Aha, tohle je nějaká... V tom kruhovým jménu se jako moc nevyznám, paně, takže jako... Takže chvilku vždycky hledám, co potřebuju. A já hledám... On to tu není? Takový to... Na kodex? Ne. Hledám... Takový to, ty informace o tom systému, no každopádně. Pokusíme se co nejméně, respektive nikoho zabít. Protože mě tady mají rádi a nechceme to měnit. Vidíme, jak to dopadne, no. Tamhle chtějí dvojku. Ten má nulu, že? Jsem chtěl nějakého toho, k nějakému tomu terminálu se podívat. Takhle vyskáčeme nahoru trošku. Upsí. Semka. Třeba časem. Hele, tady to vypadá, že bych mohl vlézt dobře dovnitř. To vypadá na nultý dveře. Ne, jedničky. Čic. Tak. Jo, to jsou ty výzkumní centra. Agri. Jakýkoliv terminál nějaký dobrý, který se mi hodí. Tak. Jo, nevidí, to bych úplně neriskoval tady. Ten má kinulu. Jo. Co tu máme dál? Je to nějaký rezidenční? Protože v těch rezidenčních místech, kde jako oni bydlej, tak tam často bývá možnost vstoupit jen tak. Že bych rovnou začal trošičku lutit. A tak trošičku si zalutíme. Ale nesmí mě někdo chytnout, takže... Hned to dodá do lodi, abych byl čistý, jo? A rovno tuto terminál. Tak. A co já hledám? Power center byl... No, tak... Do power center building stejně budu potřebovat rovnou trojku, že? Les. Kde je ta loď? To je ten power center. Tak jo, takže já jdu vrátit jenom do lodi, dáme ty... tamhle jde týpek, pozor na něj. Tak. No. To kradený zboží, ať kdyby mě někdo naskenoval, tak ať mě nevidíš, jo? Tak to tam všechno pošleme. To nebylo žádný. Tak teď bych měl být zase čistý zpátky. Jo. Každopádně, hurá do toho poweru. Takže, abych vlez do poweru, tak skoro vždycky potřebuji trojku. To znamená... No to jsem povedlo se. Já budu potřebovat se dostat... Jo, to je tenhle ten typ. Takže kde sebrat nějakou trojku? No.
ještě kudy se tam leze. To bude spojený s nějakou tou... A, stáme s tou budovou, že jo. Tohle nejsou dveře. Jsou. OK. Takže... Že tady trojku nenajdem, protože je to uvnitř schovaný. Takže bude muset nějakým způsobem se dostat dovnitř. Když tam vlezu takhle... Vidí mě někdo? Nemusel by. Tak. Ten je tamhle. Já si radši najdu tu trojku někde. Dáme se co tamhle. Taky nula. Ty vojáci často mají nulu, že? Ještě občas chodí po střechách nějaký týpci, ale... Tady ničeho nič. Je to propojení ty budovy? Není. Není, není. Tak. Vidíme se a nahlídneme, kdo tady chodí. Ty vědci tady by mohly mít trojky. Tak, ten má jedničku. OK. Není úplně to, co jsem čekal, ale... Je pravda stejný, jo. No ten... No, taky... A to je propojený jednička, dvojka, tamhle. OK. Vypadá to, že budu muset jít skrz... Skrz dveře. Dělo kouká na druhou stranu, což je pozitivní. Tak, teď, kde je ten týpek? Co tady chodí? Ten chodí tady sama tam. Tady je někdo. Vnitř uvidíme. Každopádně. Hora do toho podatel. Tak. Tak. Entering pressurized environment. Tady jenom potřebuji se dostat. Ukradneme potom k tomu terminálu. Tak, nebudu krást, protože to tady mám rád. Tak, nebudeme krást. Power ten. Možná nějaká ta data nebo tak, ale nic velkýho. Ale potřebuju zjistit, cože jsem to, cože to po mně chtěli. Ten má trojku. Jo, tady nějaká skřínka, dobrý. Musím ho skenit pána tady. OK. Ještě se dobijeme. Tak, tady není nic zajímavého. Jsou tu nějaký asety, ale jako nechci odsud krást, protože furt nevím proč teda, ale... Tady se mi nechce, no dobře. Tak, kde je ten týpek druhej? A chodí někdo tady. Get many new faces around here. To věřím. Poslední chvíli. Promiň. Jsem fakt nechtěl. Mě viděl, no. Downloading
Jdi, já tě nechci střelit. Přenášen. My jsme chtěli najít facility. To ten locker. On je nahoře, jo. Ne. Jo, ten locker je dole. Přesně ideální cestu. Už to já jsem nechtěl původně nikoho zabít. No. Nedá se nic dělat. Aspoň nestihli zavolat ten alarm zatím. Ale někdo jde. No, každopádně jdeme. Že jsem to nezvládl bez toho zabití. No ale tak třeba příští misi hold, no. A já bych se mohl konečně podívat, komu patří ta stanice tady. Protože já to nevím, že doteď. No, BD44 asi, chápu. Být to bestě, o, chápu. Takže bych to tady vylutil. No. OK, kde bych našel command center? Když najdu command center, vlastně všude, protože mám tu trojku. A já se najdu command center na nějaký terminál. Jo, zrovna žádnej není, ale OK. Ale data, ty jsou legální si stáhnout. Co nejvíc dat, to se hodí. 180 minut. Teda vteřin.
No, jako bych to nebyl. Tak, 173 minut. Teda vteřin. To bude trvat dlouho. Ups. Kvěčko, si pletu ty klávesy občas. Jo. No, 138. Bych tady ukradl spoustu věcí, ale mě se jí nechce. Jako, kdyby se mě všimla, tak mám smůlu, že? Jestli musím dostáhnout ta data. Musím sledovat, kudy ona chodí. Jo, teď jde tamhle. Mně se líbí tady ta flaštička, že? Třeba, jo. Čmajs. Tak. Přirozeně klečím u bedny. Hello. Teď máte koukat sem. Tam bych se taky uměl dostat, kdybych chtěl. Ne, nejdřív půjdeme vypnout alarmy, protože já nechci, aby někdo spustil alarm, protože jakmile někdo spustí alarm, tak... Tak je to těžký, jako fakt těžký. Všichni ty hlídači, jak jsem říká, tak to tady svornou, vlastně to bych neměl šanci, že? No. Ale zajímavý, že v roce 3308 pořád používají tady kvert klávesnici. To je fajn. Tady ale nevím, jako jaký mají prsty velký, to je velký. No. Já, mě si vůbec nevšíme, já se to tady jenom postáhnu. Yes? No. Ahoj. To je oblek, takhle by měli chodit lidi teď v době korony. Chodit oblečený do Kauflandu. Má roušku, teda respirátor, je vidět na ústa. No. Má rukavice, určitě používá dezinfekci. Ideální. Tak. Tak, už mám 5 vteřin. Tak. Ještě tohle, tak já se zpátky vrátím do té lodě. Or not. Tak to taky úplně nevyšlo. Prostě mě načapala, no. Škrt. Já si tam pošlu ty... ty věci do toho zase. Vlezu do lodi a vylezu. A se i vyléčím rovnou přitom. A půjdu vypnout ten... tu věc. Aha, už je to v červeným. Co, že bych to radši neřešil? OK, nebudu to řešit. Přepadnu jiný. Tak. Přepadnu jiný. Nebudu riskovat. Jenom vrátím tuhle tu misi. Úplně hned teď. A hned půjdu přepadnout jiný. Takže. Zpátky do kouzu. A v kouzu... pěkně do Edisona. Tak. Najdeme nějaký anarchy systém s anarchií. A tam do toho se pustím. Tak.
Kolik mám teď těch všelijakých... Už se mi to tady docela hromadí. Tak to pak budu muset poplatit všechno. Nějakým Interstellar Factor. Mise byla úspěšná, ale vlastně dost neúspěšná. Původně jsem nechtěl nikoho zabít. No, ještě to spadne. Dobrý. Ale to vůbec nevadí. Tak tu hru spustíme znova pěkně. A ono to bude. Aspoň už budu docestovaný na tom místě, kam mám. To jako o to nepřijdu. Jako málo kdy se stane, že to spadne, jo? Jako, že spadne mi to třeba jednou za týden, jo? Jako, takhle, já nevím, co se děje. Každopádně pěkný. No, tak doufám, že je mi dobře slyšet. Já teď testuju, takhle nahrávám ten... Udělal jsem si takhle profil mýho šumu tady, protože mi tady hřeve notebook vedle. Tak uvidíme, no. Tak... A... Už by se to mělo pouštět pomaličku. Tak, jsme tam. Rychle zkontroluji, jestli se to fakt nahrává. Tak, nahrává. No a jdu pokračovat tam, kde jsem skončil. Tak, to znamená v kouzu. Jo, já vím. Tak, a teď teoreticky už bych měl být v kouzu. Tam jsme říkali, že jdeme do Edisona. Edison Orbital, go. No a přesně na druhou stranu. Tak. Tak. Super Cruise. Tak. Ha. Někdo se mě snaží pronásledovat. Christian. Christopher. S čím mě pronásleduje? S Krajtem. Tak. Já zpomalím, ať mě začne chytat. Protože... S touhle lodí se určitě nebudu s někým prát, protože to nemá žádný zbraně. A kolem stovky by mě měl začít jako interceptovat. Tak jako šup. Tak. Come on. Tak. Lame. Jsem čekal teda od něho víc, od pana Krajta. Tak. Mě také se snaží interdiknout kvůli tomu, že mám právě ty bounties na sebe vypsaný. A ne úplně malý, že když se to tak jako vezme, tak jako... No, jako velký to není, ale jako už to není ani malý. A ano, mluvím varu o bounties. Tak. It is an orbital. Zkusíme tam přistát. A pak se podíváme na web na nějakou stanici, která je poblíž a budu tam moct trošku řádit. Takže
restricted area. You require authorization before you may enter. Unable. Já jsem nezažádal o to, co? O přistání, co? Kdo je šikovnej? No, kdo je šikovnej? Come on. Clearance denied. Ještě musím počkat hod. Access denied. Ještě jak dlouho ještě? No, už můžeme, dobrý. Pak zapomněl. Authorization cleared. Proceed to landing pad 1-4. Assisted docking initiated. Možná trošku rychlejš. Jsem nechtěl, aby mě někdo naskenoval. Zaplatíme tu pokutu. Jdem tomu týpkovi vrátit tu misi, ať jsme jako, ať to máme vyřešený. Yeah, ty lodi mám rád. Tak, a pěkný bordel. No, tak třeba tímhle výtahem. Tak a teď, který to byl? Žádný, já jsem to dělal přes to, že jo. Nebo ne, přes. No, fakt jsem to dělal přes tohle. Se ani nepamatuju. Tak. Tak. Jo, tak to vezmeme pár peněz. Tak. A nyní se podíváme, kam vlastně letět, jo? Takže to dělám tak, že se přepnu do té obrazovky, otevřu internet a oni tady teď přidali attractions, vyhledávání. Takže já jsem v kouzu a budeme chtít settlement, který je high-tech. High-tech. Co je poblíž? Jo. Tak. A budeme chtít velký. Ať máme co nejvíc věcí. OK, tak ne. Tak střední. Tak ne. Tak. To jsou sami malý, asi v okolí, jo. OK. Tak, co dál bych chtěl odfiltrovat? Chtěl bych odfiltrovat, aby nebyly. Chce, aby byly. Nějaký pirate, co? Ne, OK. Tak, independent třeba, co? Jo. Abych nepoškozoval to či to. Co tu máme? Timojevič, Gurebru. To je moc daleko. Ale nějaké věci tu jsou. Human, high-tech.
všechno bude malý, že independent, none, ani nevím, že jde. A... OK, a koní to. Co umí tohle? High tech. Takže bych letěl do Akonita. Akonito. Jak se to jmenovalo? Akonito A2 to bylo. Crimson Federal. Znám, s tím ho nemám asi žádný. No. Jaká je tam teplota? OK. Tak jo. Takže Akonito. Hra na toho pohotová. Tak ještě bych možná mohl přepnout zpátky ten... Ať zaznamenávám jenom tu hru. Tak. Nádherný. Detaily, motory. No. Jak se jmenoval ten systém? Akonito. Tak jo. Fuck je tady poblíž. No. Vědětně jsem tam ještě nebyl v tom systému. Kolik to je dva skoky, jo. Tak. Tak a musí být nějakých 5 kilometrů od tý stanice, takže jsme dva. Hopsa, hejsa. Další skoky a koní to. Jup. Tohle je prázdný systém, to je transport jenom. A... Konito. Co to znamená, tyjo? Kdo ví? Každopádně, můj plán je, že vypnu ty alarmy. Všechno to vybrakuju a postupně pak vypnu... iPod installation, co to jmenovalo, že jo? Myslím... Jmenovalo se to iPod Installation, yep, that's it. Tak tam letíme, no. A se ještě podívat na mapu, protože... čas se stane, že to tam, že to udělá úplně nějaký ptákoviny. Jo, že to je to. Před na těch žlutých nejde přist, jako za to, ale na těch
Modrých, jo. No, jednu nevidím. Jo, Eyeball, tam nepůjde. Takže... Drilling... Drilling station... Extraction... Miner. Tak to se mi líbí nejvíc. Vidíme. Tak. Tak, to nějaká známá ta. Nic mi to neříká, koní to tady. Federace to má pod polovcem, dobře. Tak. Ještě. Jestli se jim podaří zabrzdit, teda. Tak, čtyři. Takže jedna, dvě, tři, čtyři. Komže. Tak se to nepovedlo. Což jak jsem moc blízko už. No, ten zadek se mi vůbec nepodařil. Tak ještě jedno hold. Zadu. Tak. Tak. Jaká vyšší gravitace, koukám. Nebudu moc skákat daleko. Musím se na to připravit. Tak. Šup, šup. Tak. Kilometrů. Tak, necháme to přistát. Hrane kamínkový kolem. Tak, to je ta velká báze, kde vlastně ten power je tamhle, ale ta báze jako taková je tam, to těžení. Tak. Hurá do toho půle toho. Takže první co? Bez atmosféry, 206 kelvinů. Tady kouknout, tamhle máme nějakýho garda jedničkovýho, Tady další gard. Jo. Této vozítko potom vybereme pěkně, ale nejdřív musíme najít command, takže tady samozřejmě uvnitř nepočítat, že jo?
To by bylo super, kdyby nějaký ty terminály byly rovno toho přistávacího toho. Ale další vozítko. O, to je storage velký. Co tu mám? Tamhle toho. O. Někde tady někdo šel. Jo, tamhle. Ty jo, jsou všichni takový pokročilí. Jedničkový. Tak, ať mě naskenuju, zatím jsem nic neprovedl. Takhle, já se potřebuju najít. Jak to tady vypadá? Tak, Power Center, Warehouse, Industrial Production. Někam vlíst. Hele, za něm šup, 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 šup. Tak, šup, šup. Já mi odevře dveře. OK. Yes, I know. I thought commanders always respected the law. Get going. Ano. Jednička. Tak. Jednička. No jo. Dvojka, už se blížíme. Se budu moc podívat na počítač s tím, že jaký ten počítač, ale data 65 vteřin, 70 vteřin, tak, no to si to dosáhneme. Tak já to stáhnu nejdřív, no dobře. Mně zbývá 55. Ačkej, když to přeruším. Jo, to bude pokračovat za chviličku, OK. Tak šup, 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 šup. Tak já patřu, protože já si myslím, že na ty bezpečnostní věci mi stačí dvojka. Se tam dostat. A trojka už je fakt jenom na tu nejvyšší, na tu power center a tady ty věci. No šup. Jednička. Hello. Tak. Tři, dva, jedna. Run! No. Tak, kde je ten počítač? Co musel minout? Jo. Tak. Teď, když máme level 2, tak už uvidíme lecos. Tak, tady to není. Power Center. Medical case. Corridor processing. Nope. Warehouse. Corridor.
Industrial production. Console alarmu. Tak, a tam jdeme. Tak, kde to je? 220, což? Nothing. Projdu strážení. Já potřebuji tam. Go. Tak, běžíme. Fakt daleko. Taká je situace. Hlídá to tu někdo. Tam je jeden. So close. Yeah. You say so. Ha. Rovnou dáme stahovat data. Jsme vypli alarmy. Co to znamená, že už můžeme prakticky cokoliv a nikdo nezavolá alarmem. Jo. Tak začneme třeba rovnou v téhle místnosti. Dobře, tak ne. Já si pro vás dojdu, nebojte se, páni a dámové. Tak. To nic není, tady většině často bývá další budova. Tak. Don't often get visitors here. Yes. That's true. What do you want? Nothing. Tady jako ono nic moc není tady, tady jsou vyloženě fakt jenom ty storage, no, industriální věci. Situace tady. Mhm. Yes. Yes, yes.
Jestli nemají něco hezkýho tady. Až to odevřou, tak musíme dát pozor, aby to nezavřeli. Atmosféra mě nezajímá moc, protože mám dýchací přístroje. Tady je pak ještě jeden. OK. What? Ten je trojkovej. Tak, tvůj profil bude soon mine. Ale já si tady postahuji nějaký data mezi tím. Nothing. Get lost. Transfer complete. Upload complete. Tak. Jsou to velké věci. Největší nevýhoda je, že pak budu muset řešit dobíhat celou tu vzdálenost k té lodi zpátky s těma věcma. You need to be more careful with that thing. Dobře. That's more like it. What are you doing? Hele, na tebe jsem úplně zapomněl. Can I help you? Nope. Tak. So close. Sorry. Tak. Tady je tohle. Tady nic není, OK. What? Nothing. Get lost. Pomaličku začíná docházet energie. Budu se chvilku muset dopít. Proto není dobrý si nejdřív vypnout power, protože budu potřebovat power. Tu něco? Tady taky nic není. Tyjo, tady nikde nic není. Tady nebyla konzole ani, ano. Dobrý, tak to je tu ten domek. Mám tu ta místnost. Ještě tady byla dole jedna, že jo? Která se teprve tvoří. No tak šup. Jo, já jsem si chtěl naskrnout tu trojku vlastně někde. Čekej, tohle byla dvojka.
trojka, tenhle. Já si tě naklonujeme pěkně. Tak. A teď vystupujeme jako trojka. A teď můžeme všude. Hele, tady je. Dobrý. Next building. Tady byla někde ta... Tak. Asi najde ty lidi, to bych úplně nedoporučil, abych tam chodil. What are you doing? Nothing. Sam běží. Ne, to je ten. To je to lítací takový. Hans Kimmer. Skřínky jsem nějak jako úplně ignoroval. No, že už nebudu mít moc místa, co? No. Si budu muset vylepšit potom ten... Lékárničky. Tak. Bych rád do toho druhého. Že tam bylo to mejko rozebraný, jo? Když koukám, tady je taky jedno. Teda Mako, to je Mass Effect. Samozřejmě myslím SRV. Sem pak budu muset dojít ještě, už mám plný. No. A teď budu muset zpátky přes celou tu stanici. Já se vezmu to SRVčko a dojedu si sem, protože tohle je... Fakt jako 450 metrů běhat furt tam zpátky. Ahoj. Tak. To se naběhal. To je to, co jsem tím chtěl říct. Štíty nepotřebujeme. Jestli to, že svítím svítilnou, nějak moc ovlivňuje
Spotřebu snad ne. Já si fakt vezmu teď to SRVčko a budu dojet do tam SRVčka, abych ho měl blíž. A nemusel jsem pořád. Nemusel jsem to pořád řešit, tak. Protože ten power je tady už, že jo. Takže ten tam bude až úplně nakonec. Takže když si vypnu power, tak to má potom takový jako neblahý efekt, že nic nefunguje, že jo, v té stanici. Takže nemůžu stahovat data nic. Takže power až nakonec. Takže boardnem. A deploy. Pardon. Tak. Tak. Jdu pokračovat v tom, kde jsem skončil. Zbíráme ty součástky, zakopneme samozřejmě. Tak, teď se musím zorientovat. Tady jsem byl, ale nevybral jsem všechno. Tak, pokračování. OK. Lol. Ještě něco, co jsem to nevybral. Skřínky. Jsem říkal. To ještě rychle jednou projedu. Máme tohle. Máme tohle. Ono hoře v patře. Tady už snad nic není. Tohle by bylo odevřený. Data jsem stáhnul. Já byl jsem v vodě, dobrý. Ještě tady. Energy packy, tohle všechno mám postavování. Tady nic není. OK. Tak teď jdem zpátky do té první budovy. Ta byla. Where are you? Jo, tamhle byla. Or not? Čeká, tady byly dveře. Evidentně mám jiný. Tak, moment, moment, moment. Trošičku zmatený Rudolf. Tak. Tady je tahle budova. A předtím jsem někde byl. Tamhle? Ne. Tamhle v tom? Maybe. Asi? Tamhle v tom? Jo, tady je tenhle. Bacha na něj.
Tady je furt strašně lidí, což... Trošku to tady vyskavenžujem, no tak. A data, ale to už jsem stáhnul, jo, tak už jsem byl. Tak, pro jistotu. Dveře, OK. A tady dovnitř nic nebylo, že jo, to bylo slabý. Ano. Tak. Že tak. Bylo to Mejko, to furt říkám Mejko, samozřejmě myslím. Ta druhý. Vzítko, zase popojedu dál. Stanice, tak je proto. No, k tomu jste, jestli by něco nenapadlo zajímavého. Jsou pořád ty těžební stanice všelijaký. Jsem říkal, že tady bude docela dost... Asi abych vystoupil, radši. Tak. No, my skočíme tady takhle nahoru, jsme v klídku. A jdeme se kouknout, co to tady máme. Takže... Komando... Wanted, já vím, že jsem wanted. Tak. Někdo chodí dole. Vědec. Někdo blízko chodí tady. Jo, tady je to ten. Tak začneme tamhle zadu. Tady má ten power. Tak ten si necháme až nakonec, OK. Ale můžu se někdy v tady dobít a... ty věci, podívat se do skřínky. Hele, tady jsou nějaký panely. O, to se mi určitě bude hodit, takže tohle vypneme. Data? Nejsou tu data. Jsou tu data. Takže první co uděláme. Where are you? On šel tam. Complete.
je na mě koukal. Hello. Dobře. Si připravit potom cestu na odchod už. Tak. Je to pak všechno, vypneme celý to centrum najednou. Ale ještě to tady prolezu trošku. Se nám rychle dobijeme. Dělej. Tak. No, začalo mi to tady nějak jako... Se občas začne dít. Netuším, co to znamená, ale jako tak je to blbne. Bojím se to jako vypnout a zapnout, protože se bojím, že znova budu mít... Že bych to musel dělat celý znovu, jo? Ne. Tak, každopádně. Tamhle mám vozítko. Jo, takže tyhle dveře si určitě připravíme na odchod. Takže jakmile to zavřeme, tak už... A ten power... Jsem slepej... Jeden je tamhle, to je ten za těma dveřma. Je tady někde? No to je jedno. Ale fakt nevím, kde je. Já se nějak jako... Nevidím ho nikde. Nebo jsem opravdu slepý. Není tady někde? Ne. Anyways, tak, to tady pak... Rozumím. Tak. A tamhle je to další, co jsem chtěl, ten toho skaraba. Sarvíčko. Ale moje. No, vzít do něj můžeme. Aspoň se dobijeme. No, to všechno se to dostane ven. Abych ještě se chtěl sem do toho storage. Galaxy, it's gonna help you. No, no.
Back up a bit, would you? Okay. Sorry. Moc nemám, že teď prostě furt jenom čekám, než někdo projde. V prvním patře. Oh, shit. Regulátor, který je funkční dokonce, to se málo kdy stane. Tak. Já si uvidím, když to budu krást sama, co tě. No, plno, fú. Musíme dojít do vozítka zase. Si musím vylepšit ten obleček, protože tohle už je prostě. Nastoupíme, vystoupíme. Nejjednodušší metoda, jak to udělat. Thank you.
že si přiběhne tamten. Evidentně ano. Tak. Tady o mě někdo ví? Jakože tuší. Jo, už jde. Tak, další. A mi nespustí ten alarm, protože jsem ho vypnul. Bych se mezi tím možná mohl stihnout otevřít tuhle skřínku. Tak. Tady docházet náboje pomalinku, co? Tak už je tady. Záleží, kudy půjde. Pak najdu ty náboje. Když tady mám tu, ten symbol těch nábojů, tady. Přece jenom dobijeme do jistotu. Já jsem tak jako postupně po jednom to, tak v pohodě, to zvládám, ale když jich je najednou třeba pět, tak nemám shine, jo, ale šanci. Pěkně to tady vykrademe. Tady už jsem byl, evidentně. Tak, léčíme se. Jdeme atmosféru. Protože v atmosféře se co? Nepřenáší zvuk. To můžeme použít k našemu ví. Jako... No, já si myslím, že ta hra ta chytrá není, ale aspoň pro ten pocit, že to tak je. Hele, data. A, tady jsem byl. Tak. Vlezeme, vystoupíme. Mě asi už nebudou mít moc rádi, co? A teď jdeme vyřešit ten power. Takže. Nahráváme. Hodina 36, kde byl ten power vlastně? Jo, tam byl vlastně tamhle, tak tím je to.
A jakož jsme disablovali alarmy, tak budou disablovaný i ty. Ten alarm toho, že to vypínám, že jinak by to začalo pouštět alarm a všichni, jakože všichni by naběhli sem. Což není úplně to, co chceš. Nebo aspoň já to nechci. No a teď musíme počkat, než se to tady vypne. Ještě to projedu, jestli jsem něco zapomněl. Krabice z Energy Cells. Je to vypadávání. To ne, není vypadávání textur, to je vyloženě, že vypadá ten model. Ještě to projedeme tady. Jestli tu něco není zásadního, můžeme tady vypnout atmosféru. Šetříme atmosféru, kyslík je drahej. Dobijeme se. Tohle jsem všechno povypínal. Za mě dobrý. Tak. S ním můžu počkat v autíčku, nebo třeba vybíjet tohle. Už mám všechno hotový, takže jenom počkám, než se vypne ten... Ten, a tam ještě někdo je... Worker. Ty zabíjet nebudu jen tak, jako sválně. Že bych jako lovil někoho, to fakt ne. Mně se nelíbí ty desky, po kterých to jede tady. Tak jo, to také z nich jako vypadává, se mu fakt jako nelíbí tu montíčku. Tak. To pak nemáme tak daleko. Tak. Se mi hodilo víc co koudělat tyhle dveře, ale kašlu na to. Jo, to je ten efekt toho jako vypnutí, jak to začne kouřit takhle, to je úžasný. A je vypnuto. Vezmeme si regulátor. Slušně prosvětluje skrz to. Už tady nějak nikdo moc nezbyl, takže... Bych se mohl ještě to dobít ty. Tak. Dáme sem jeden ten. Jsem si fakt po jednom, to je úplně pitomý, jo. Se prostě nazbírám, no. Tak. Pojď to hoděj. Tak. A poslední. A ještě uvnitř byly... Power cells. Tak ty vezmu taky dvě. Víc jich nemůžu vzít. Tak. No a to je všecko. Takže navozítkujeme a teď kde je ta loď, protože teď jsem se... No. Se musím zorientovat. Ne, ona bude někde tamhle. Jo. Au. Jsem to chtěl přeskočit. Očividně se mi nezadařilo.
Lol. Mohli se má člověk podívat se šanci na spodek vlastního. To. Jsme to tady krásně vybrali. Znepřátelili si půlku vesmíru, ale... No jo. Zpátky do kouzu. A tam se podíváme, co má za materiály, můžeme to trošku... Teď za chvilku nás určitě zase někdo začne nahánět. Tak, jak jsou na tom naše bounties? No, bych to co nejdřív začít platit. Tak. Kouzu. Edison Orbita. Ano, tam chceme. Tak. No, už mě. Traký. Někdo mě se snaží dohonit. A já mu co? Uteču. Teda, doufám. No, doufám, že ta hra zase nespadne. Tam. Takže teď už jenom dopřistanu. Teda to je krásné slovo, se prostě přistanu. Podíváme se na to, jako co jsme vymysleli. No a to bude všechno. Tak. A už to máme kolik? Hodinu 45, no? To už je dlouho. Fuel scoop, to úžasný, že se otvírá vyloženě na zádi ta věc, to se mi líbí. Tohle Diamondback Explorer, můj oblíbený, to jsem já. Uděláme tomu screenshot, ještě bez tohohle. Tak, to jsem taky já. Tak, ať máme co postovat. No. Na Steam a třeba jeden z těch obrázků použiju jako náhledový k tomu videu, tu to uvidíme. Tak. No, tady přistaneme a já si jdu zjistit, co jsem všechno vlastně vzal. Nebo to asi nezjistím, že si určitě nepamatuju, co jsem měl předtím, že jsem toho vzal hodně moc, ale spíš, co budu potřebovat na další vylepšení, protože
možná budu chtít vylepšit tu brokovnici, nebo prostě něco. Tak, a mě nepřestřel. Autopilote, tak. Tak, stanice se otáčí podle pravidla pravé ruky, to znamená, teda, jo, pokud vezmu prsty té stanice, jako tam, kde se otáčí ta stanice, tak palec ukáže tam, kde je ten vjezd. Tak. Takový random tip. Nechci říct zkušeného hráče, protože nejsem dost tak zkušený. Hraju to nějakých, no, 2 roky, skoro 3 vlastně už, no. Ale pořád dělám hrozně chyb, že jo. Kopu to. Tak. Především, čím jsou ty věci, já možná nechám přepočítat takový to, jak to na začátku vždycky počítá ty. Ty textury a modely, tak podívám se, jestli se nemůžu zaplatit nějakou tu bounty tady, ale skoro bych řekl, že ne. Chtěl by to nějaký interstellar factors, ale hold, někdy. No, když se podívám o svoje inventáře osobního, tak 749 tisíc už mám tady těch věcí a to toho tolik nemám, jako jo. 570 dat mám nejméně, no. Dobrý. Jdem se podívat k tomu. Co potřebujeme na vylepšení oblečku? Tak. Power regulator, už teď jsem měl 6 nebo 7, teď už mám 8. Že jsem ho vzal z tý... To, takže ještě potřebuji 2, abych měl 10, že jo, logicky. Tuty manufacturing instructions to dokážu dostat s misí, jo, jako odměnu. A carbon fiber plating občas najdu v nějakých těch skleničtích, ale jakož zatím jsem to vždycky dělal, takže jsem prodal hromadu grafínu, jo, kterýho teď taky potřebuji ještě něco. Takže ještě něco budu potřebovat. A na... ale ne, intimidátor. Jo, intimidátor. Tak budu potřebovat 2 weapon schematic. A nice guess, to už taky najdu někde. Stejný příběh, jako vejš. Chemical Super Base, to vůbec nevím, kde najít takovouhle věc. Vždycky to vytáhnu tím, že... To je, jak co jsem to chtěl říct? No, že to prodám někde, jako za nějaký ty jiné věci. A microelectrode, no. Tak, a teďko ono je totiž... takový ten Down to Earth Astronomy, tak vydal... V jednom videu teďkom prohlášení, že on vyrobil velmi chytrou tabulku, která... A vydal právě, má ten svůj toolbox. A tady to bylo někde... On vydal vyloženě, to tady nevidím, no, vydal totiž ten, Excelovou tabulku, kde, právě, no právě tam má tabulku toho, co se hodí a co ne, co můžu v klidu prodat, jo. Ale teď nevím vůbec, jak to... Co tady k tomu hodí?
Material. Jo, ta hustá tabulka, třeba tady přehled toho, co, kde je, jo, a tak podobně. Já ale tohle vyložím nějaká tabulka, to hledat nebudu. Každopádně jsem zjistil, že já vlastně ani teďko nenahrávám plochu, že jsem klikal na Facebooku, teda na Facebooku, v prohlížeči, takže to bylo takový trošičku, ups, no, takže tak, kolik jsme dostali bodů, o, nějaký, jo, dobrý, tak zase někdy, díky za pozornost, čau.